Český den u zpráv z vašeho města. Je tady aktuální vysílání televize Slovácko a magazín plný událostí z Kyjovska. Bohuslavický Art Mlýn je zdrojem inspirace nejenom pro umělce, ale také pro studenty Mendelovy univerzity. V rámci semináře začali pracovat na maketě mlýnských technologií. Měla by se stát součástí připravované expozice. Unikátní prostory nabité historií a reálnými příběhy. Taková jsou skrytá zákoutí bohuslavického Art Mlýna. V současné době jsou prozatím veřejnosti nepřístupná. Majitelé ale připravují expozici, jejíž součástí bude také maketa mlýnských technologií. Autory budou vysokoškolští studenti. Jsou to vlastně studenti dřevařského inženýrství, dřevostaveb, i bakalářského, i magisterského studia vlastně z Lesnické a dřevařské fakulty Mendelovy univerzity, kteří se přihlásili na předmět, volitelný předmět historické technické objekty, v rámci kterého vlastně se zabýváme vodními mlýny, větrnými mlýny, vodními pilami, rumpály, jakákoliv technická památka, technická věc, kterou si představíte, samozřejmě založená na dřevě nebo dřevěna, tak to je všecko naším takovým cílem, seznámit studenty s tím. Museli jsme si připravit nějaký podklady, asi zhruba co to, jak ty mlýny fungovaly. A nějaká ta technologie, jaká tam byla, teď tady zjišťujeme, protože ta technologie je vlastně vymizená, musela jít pryč, tak jak to fungovalo, kde co bylo umístěno. Kdo by u tohoto technického objektu čekal tradiční mlýnské kolo, bude asi zklamaný. Úkol pro studenty je jasný. Přiblížit laikům, jak se tady vlastně kdysi mlela mouka a jak vůbec zdejší technologie fungovaly, jak byly stroje poháněny. Jak postupujeme? Máme nějakou literaturu, chodíme vlastně po objektu a sledujeme, jaké věci tady zůstaly a snažíme se dohledat v literatuře a spojit si to vlastně s jakým rokem, v jakém roce vlastně to mohlo být vybavený a čím by to bylo vybavený a jak vlastně následoval technologický postup ty zpracování toho obilí. Model mlýna bude kompletní v rámci prvního čtvrtletí příštího roku, poté bude převezen do Bohuslavic. Veřejnost se s ním bude moci seznámit v rámci chystané expozice. Majitelé mlýna totiž chtějí v budoucnu zpřístupnit i další prostory objektu. Regionální televize Slovácko pronikla do školních lavic i do mateřských škol. Děti z Jihomoravského a Zlínského kraje se mohly věnovat tématu regionálního vysílání ve výtvarné soutěži. Ocenění nejlepších jednotlivců a škol probíhá právě v těchto dnech. Základní a mateřské školy Zlínského a Jihomoravského kraje se zapojily do soutěže s televizí Slovácko. Tématem bylo regionální zpravodajství očima dětí. Redakce během několika týdnů obdržela velké množství výtvarných děl, od umělců tříletých přes speciální školy až po žáky devátých tříd. Tady k té soutěži, tak jsme si říkali, co se všechno kolem nás děje a co všechno by se dalo zdokumentovat. Vyprávěli jsme si, co se děje v jednotlivých vesnicích, městečkách, kde děti bydlí a vlastně tím děti získali inspiraci a nápady a motivaci k práci. Právě základní škola doktora Joklíka z Kyjova byla jednou z oceněných. Hned vedle školy z Bohuslavic, základní školy ze Starého města a základní školy Jalubí. Vedle hromadných cen pro třídy sem putovaly i ceny za výtvarná díla pro jednotlivce. Vybrala jsem si obrázek, na kterém byl, přes celý obrázek byl napsané TV Slovácko a do toho jsem dokreslovala různé věci. Postavičku, sklenici vína, kroj a tak dále, něco takového. Ceny televize předávala v několika kategoriích. Nejlepším dílem byla vyhlášena práce třídy Červená pastelka dětí z mateřské školy Husova v Uherském Hradišti. Za kolektivní dílo byly oceněny děti ze speciální mateřské a základní školy z Uherského Hradiště. Vítězné ocenění pak putovalo i do základní školy Jalubí Dominice Vagundové, do základní školy doktora Joklíka Michaele Severinové a Haně Holubové do Bohuslavic. Řekli jsme si vlastně, které profese najdou děcka v televizi, protože na televizi kabelovou se dívají, samozřejmě doma, a my jsme jim ukazovali i záběry filmů a reportáží, které vy jste u nás natočili. No a tak jsme si řekli o těch profesích a děcka se vlastně vrhli na to, dalo by se říct sami, určitě jsme jim pomáhali, protože pro ně ještě kresba postavy jako takové nebo profilu je velmi náročná pro ty malé. Myslím si ale, že jsme se toho zhostili dobře.
Předání cen probíhá jednotlivě na každé škole. Oficiální vyhlášení výsledků ale připadlo na regionální cyklistickou akci pořádanou informačním centrem v Uherském Hradišti na kole Vinohrady. Tady si mohli mimo jiné zájemci vyzkoušet, jaké to je být moderátorem a že stát za kamerou nebo mikrofonem nemusí být vždycky jednoduché. Milí diváci, děkuji vám za pozornost. Kyjovský kameraman Tomáš Kubák představil na Moravě svůj třetí dokument v rámci cyklu České kořeny. I tentokrát se věnoval Čechům žijícím v zahraničí. Když před lety Tomáš Kubák zamířil s kamerou za Čechy žijícími ve Švédsku, netušil, že se jeho nápad rozroste do dlouhodobého projektu. Spolu s novinářkami Martinou Fialkovou a Veronikou Holerovou se pak vypravil za Čechy žijícími ve Švýcarsku a jako další zemi zvolil Rakousko, konkrétně město Vídeň. Každý člověk je jiný, každá země je jiná, každý příběh je jiný. Samozřejmě velice záleží na tom, jak dlouho tam ten člověk žije, jestli žije například za oceánem a může se sem dostat třeba jednou za rok nebo jednou za více let, nebo jestli žije jenom někde poblíž vlastně ve střední Evropě a může tudíž do České republiky přijíždět poměrně často, takže v tom jsou velké rozdíly. I poslední snímek, který vznikal necelé dva roky, otevřel otázku emigrace a dal nahlédnout na skutečné okamžiky, které prožívali obyvatelé Československa při odchodu ze své vlasti. Pro mě asi nejzajímavější vůbec z těch jednotlivých dílů, to znamená švédského, švýcarského a rakouského, respektive vídeňského, byly takové ty nejsilnější okamžiky nebo příběhy, kde byly cítit emoce, kdy i ti lidé, když o tom povídali ještě dnes po nějakých 30 letech, tak vlastně bylo na nich vidět, že pořád nějakým způsobem jako je to pro ně silná vzpomínka. Pokud tam tito lidé založili velkou rodinu nebo vůbec rodinu a jejich manželé, děti, případně už další potomci, vnoučata, žijí stále v této nové zemi, tak oni samozřejmě nemají tak velkou potřebu jezdit sem zpátky nebo touhu, případně se vracet, nebo nejsou tolik třeba rozpolcení jako ti, kteří třeba tu rodinu mají nějakým způsobem rozdělenou, jejich děti se ocitly zase třeba ještě v další zemi, protože takových případů je velice mnoho. Rodina emigrovala třeba do Švédska, ale dítě žije někde za oceánem, takže to je taky velice důležité. Češi v Rakousku měli oproti jiným zemím výhodu v tom, že se setkávali s velmi podobnou kulturou. Jejich osudy i osudy jejich rodinných příslušníků budou ale už navždy poznamenány kroky, které před lety učinili rozhodnutím odejít ze své rodné země. Tolik zprávy z Kyjova. Na další magazín se dívejte už v úterý 22. října, kdy vám přineseme aktuální události z vašeho okolí. Hezký den a na viděnou.